Jo. Hopa. Co povíš? Plaveme. Je, plave Maxí, plave krásně. Kde táta? Plave. Hele Maxi, a tuhle máš, hele, tadyhle máš nějaký potvory. Klidně tam nehop. Hele, koukej, hele. Želva, herliba, pohodě. Hele, a tady máš rybu velikou. Koukej. To je ryba. A tady je delfín. Wow. Rybu máš, hele, a žabička, kvak. No, hele, tady je rak. Rak, je to dobrý? Oni kopy. Kopy udělej, pachou malej. Kopy. Onem, kopy. Zatáčka. Jo, už je pusinka. Kolo velký, ne? Ukáž krásný plavky, řekne mašinkou, mám Tomášem plavky, ne? Hop. Jo. Voda. Mašin.